Dnes jsme se vydali na skládku naší svozové společnosti Respono, kde končí veškerý směsný komunální odpad také z Bučovic. Pojďme se podívat, jak to tady vypadá. Právě jsme vyšli na kopec, který není vytvořený přirozenou cestou, ale vznikl z odpadu, který sem sváží společnost Respono. A je tu s námi správkyně kozlanské skládky, paní Magda Říkovská, a já bych se jí rovnou zeptala, jak dlouho tady ten kopec vznikal a co všechno ho může tvořit. Ten kopec tady vzniká 32 roků, od roku 1994 a návozy jsou vlastně z obcí, z komunální odpad z obcí, potom jsou to různé firmy, které sem vozí odpady, stavební hlavně, a potom jsou to občané, kteří sem vozí individuální návozy. Takže když doma vyklízí něco nebo mají odpadu větší množství, tak vezou na skládku. A pan místostarosta nám teď poví, jak moc k vytvoření tohoto kopce přispěli obyvatelé Bučovic. Na skládku byl z Bučovic přivezen odpad, který se dal do popelnic na směsný odpad a také na sběrný dvůr, případně z podnikatelské činnosti. A to množství toho odpadu za občany bylo výrazně vyšší v porovnání s jinými městy našeho okresu. No a prozradíte nám konkrétní čísla? V roce 2024, kdy ještě nefungoval systém door to door, tak to bylo zhruba 230 kg na občana za rok. V loni jsme zavedli door to door systém, ale až v poslední čtvrtině roku, a i díky tomu se podařilo snížit tu hmotnost na 180 kg za rok. A kam bychom se měli dostat? Pro letošek nám zákon ukládá limit 150 kg na hlavu a do roku 2029, kdy se ukončí skládkování, by to mělo být 120 kg. Má překročení zákonného limitu nějaký důsledek? Ano, je to v podstatě pokuta nebo zvýšená úhrada za ten odpad. Proto jsme v loňském roce zaplatili 170 000 korun za odpad, který byl nadlimitní, a v tom předloňském roce to bylo 300 000 korun. Snížení bylo dosaženo jenom díky tomu, že toho nadlimitního odpadu bylo méně. Kdyby ho bylo pořád stejně, platilo by se každý rok více a v roce 2029 by to bylo třeba 1 000 000. Pořád tu mluvíme o nějakém nadlimitním množství. Pro mě je to docela nepředstavitelný pojem. Dá se to nějak zhmotnit? Můžeme si to ukázat, když vezmeme to množství odpadu na občana a vynásobíme ho jeho počtem, tak když jsme v tom roce 2024 měli toho odpadu kolem 230 kg na občana, tak bychom celé Bučovické náměstí tím odpadem naplnili do výšky, která by mě přesáhla. Bylo by to přes 2 metry. Díky tomu loňskému snížení už by to byla nějaká výška, jakou máte vy. Abychom dosáhli toho limitu letošního, tak by to byla výška dítěte, a ten limit, který máme dosáhnout při ukončení skládkování, ten je někde kolem metru výšky na náměstí. V roce 2029 skládkování skončí. Následně se směsný komunální odpad bude už vozit do spaloven, což samozřejmě zvýší náklady. A o tom nám už víc poví provozní manažér společnosti Respono, pan Radim Filouš. V okamžiku, kdy začneme vozit odpad do Brna, do spalovny, místo sem na skládku, tak se nám doprava prodraží. Všichni známe cestu do Brna, víme, jaké tam jsou kolony a kolik to zabere času. A bude to jenom o té dopravě, nebo ty více náklady budou i o něčem jiném? Může být, že cena spalovny bude vyšší, než je cena skládkovného. Spalování odpadu bude tedy evidentně dražší než současné skládkování. Nicméně už teď může každý občan něco udělat pro snížení těchto nákladů. Máte pro nás nějaké cenné rady, paní Říkovská, jak nakládat s odpadem, abychom snížili náklady na jeho likvidaci? Nejlepší radou je ten odpad vůbec nevytvářet. Takže vůbec nenakupovat věci, které nepotřebuju, protože útočí na nás reklamy ze všech stran, co máme si všechno, co potřebujeme, a i když to nepotřebujeme. Potom je samozřejmě třídění, všechno, co lze vytřídit, tak vytřídit, a až to, co opravdu nejde, tak teprve se může ukládat na skládku. I objemný odpad se má třídit, takže se má vytřídit i dřevo, kovy, které se sem normálně běžně vozí. Takže tohle bych prosila občany, aby se snažili.
Důležitý poznatek z dneška tedy je, co nejvíce se snažit předcházet vzniku odpadu a samozřejmě také třídit. Pokud ještě nemáte nádoby na tříděný odpad, můžete si je objednat na této e-mailové adrese, anebo si je přijít objednat osobně na Městský úřad v Bučovicích.